Čau. Čau. Ahoj, Pepane. Ahoj. Auto. No? Ty jsi zase ukradl auto. Pomoz mi, je mi zima. Co blbneš? To je půjčený. Půjčený, já to znám. No z půjčovny. Jak je to, Marcel? Všechno v pořádku, Pepane. Jo. Jo, Pepane, to mě štve, víš. My se sem ženeme úplně jak šílenci a my jsme tě přivítali na svobodě a... No co? Mě jenom... Mě málem spackuješ. Za to tě chválím. Ale Járo, kdyby si chtěl krást auta dál, tak máš u mě konec. Začínáme nový život, příteličkové. To se budete divit. Mě v tom kriminálu úplně zblbli. Tak co je? Nasedat. Už jsem tady byl dost dlouho. A toho kapitána mi nepomlouvej. Řekl mi totiž jednu strašně moudrou věc. Hej, Pepane, vy jste tak únavný recidivista, že už ani nejste zajímavý. Přesně tohle mi řekl. Prosím tě, já jsem na tom moudrýho. Jen si to poslechni až do konce, že prý jsem jako sňatkový podvodník tak propíchnutej, jako že jsem tak známý, že když přijde nějaká ženská od Šumavy k Tatrám s udáním na SNB, tak si jdou rovnou pro mě. Pepane, to jsou všechno blbosti. Mě taky říkali, že když se na levém břehu Vltavy ztratí auto, tak že vědí, že jsem to udělal já. Proč jenom na levém břehu? To já nevím. Akorát teda říkali, že jsem tak inteligentní, že na pravém břehu Vltavy zabloudím, což je blbost, tam já to znám. Akorát tam nechodím krást, to je celý. Ale prosím tě, Járo, s tím si nelám hlavu. Ty máš spíš ruce. Tvoje deviza jsou ruce. Ale ten kapitán mě přivedl na jednu geniální myšlenku. Jak ho převezem, jo? Co, jak ho převezeme? Jak převezeme všechny Cliftony? Podívej se, já jako sňatkovej podvodník a ty jako zloděj a už jsme propíchnutý. Dobrá, tak s tím přestaneme. Hned, teď a na furt. No jo. Ne, ale prosím tě, nezlob se, jo, ale to vlastně nepřevezeme je, ale převezeme sebe, ne? Snaž se myslet. My přestaneme dělat to, co jsme dělali doteďka. Ale začneme s úplně něčím jiným. Rozumíš mi? Jasně. Dobře, ale jak to myslíš? Ty nesklameš. Tak jinak. Járo, ty děláš chybu, že pořád přemýšlíš. O to jsem tady já, rozumíš? Bereš mě jako šéfa? No jasně, Pepane. No tak vidíš. Tak ode dneška já i ty prostě oba měníme profesi. Je to jasný? No... Járo, zkus to. No? No tak teďka snad už začínám rozumět, no. Prostě ty myslíš, jako aby jsme to dělali tak, jako dělají to ty, co dělají. No? Že já prodává v zelenině, pak jeden den, druhý den zase skládá brambory. Nebo... No jistě, nebo uhlí, nebo prostě po každý něco jiného. Je to jasný. Já to mám perfektně vymyšlený. My převezeme Cliftony, to bude finta, rozumíš? Jo, no? A ty myslíš, že bychom dělali jenom ve dvou? Ne, já vemu ještě Marcelu do party. Marcelu? Jaký jsem? Teda šéfe, to je věc. A teď čekáme na tvý slovo, Marcelo. Ale že to má Pepan, teda šéf, prozkoumaný, co? Zatím ještě nevím, pánové. Každá akce pro nás tři bude organizovaná hromadně. Jasně. Na žádnej hromadnej sexti nepůjdu. V tom zmatku si každý chlap užije svý a pak nechce někdo platit. Prosím tě, to nepůjde o žádný grupní sex. Dokonce vůbec o žádný sex, rozumíš? Jasně. Ale Pepánku, zase bys to nepřeháněl troška sexu. Marcelko, to nech laskavě na mě. Tak co vlastně chceš? Sehnat jednu 100-dolarovou bankovku, no. Vezu pozdrav z Afriky, pánové. Za chvíli jsem u vás. Kdo to byl? Ale ten,
No, co to přece? Aha, já vím. A jak se jmenuje? To nevím. Co tenhle ten chlap tady už přes hodinu jen tak stojí? Na koho čekáte? Prosím. Ptám se, na koho čekáte? Já tady čekám na Jiřinu. Jakou Jiřinu? To je moje slečna. Aha, a už jste jí telefonoval? Ne. A tak jí zavolejte. Ale to ne, to ale nemůžu. Prosím vás, když já vám říkám, že jí můžete zatelefonovat, tak jí přece můžete zatelefonovat. Tak vám děkuju. Když ona nemá telefon. Proč nemá telefon? To já nevím. Jak se jmenuje dál? Hrabětínová. Hrabětínová. Mrkni se tam do seznamu, jaký má číslo Hrabětínová Jiřina. Ale to ne, to nemá cenu, nikam se nedívejte. Ona tady nedělá. Ona tady nedělá? Ne. Tak proč tady na ní čekáte vy, člověče? No, takhle, my jsme si tady dali schůzku v případě, že by pršelo. Račte. Ono sice neprší, ale bude, no, takže... Můžete na ní počítat. To je dobrý, já půjdu sám. Děkuju vám. To je fajnový. Občínul jsi to výborně, teď už víme všechno prakticky. Ze začátku to šlo úplně perfektně. Zahoď to koště, tady vypadáme jako... Počkej, jak něco ukáž. Dobrý den. Takový smutný podzimní den. Přijměte prosím kvítí. Děkuju, ale proč? Jak... No, snad si v tom bláznivém světě může opuštěný člověk dopřát trochu té radosti. Jenom pro vás. Ne, ale chtěl jsem vám udělat radost. Děkuju. Vidíš, přejde kolem baba, já už tam zase jedu. Zase ve starých kolejích. Ale stejně to bylo k něčemu dobrý. A k čemu? Vždyť my přece jdeme úplně po jiných věcech, ne? Samozřejmě, že jdeme po jiných věcech, jenže ty finty jsou vlastně všechny úplně stejný. A ta nejdůležitější, ta hlavní, tu jsem ti právě předvedl. To je přirozenost. To je základ úspěchu, rozumíš? Nerozumím. Nerozumíš. To je šílený.